A nyní se na chvíli přesuneme k sousedům. V průběhu středy a čtvrtku od 8. do 9. dubna proběhla betonáž nosné konstrukce pravého dálničního mostu přes řeku Lubinu v Příboře. Firma Světelský při ní použila 1154 metrů krychlových betonu. Jde o podobné množství betonu jako před rokem při betonáži pravé části nosné konstrukce. Toho bylo spotřebováno o 34 metrů krychlových méně. Nyní dojde k odbedňování, budou se realizovat mostní římsy, zásyp křídel a osazování mostního závěru a vybavení. Jakmile budou dokončeny všechny potřebné práce s touto stavbou, což by mělo být v průběhu července, bude se následně realizovat položení finální vrstvy betonu. Celý úsek stavby D48 od Rybí po Rychlatice by měl být dokončen závěrem listopadu letošního roku a poté uveden do provozu.